A můj se dupla. Já nevím, co... Ty jo, už to dneska stačilo. Já nevím, co tak jako chceš, že jo. Mám na celý týden. Já mu tě jenom provokuje. To je hajzl. To je hajzl. Tak, když se podíváš. Tak já to se ještě ne. Už to jsem dosím, ty já jsem tam tím kouknu říčka. Říkal, kde jsem byl vůbec, já to ani nepamatuju. Já v nejsi služba. No právě. Já jsem se na to nemohl dívat. Já jsem se na to nemohl dívat, tak jsem radši odešel. Odešel. Odečka. Co říká, vole, jdi. Já jsem radši sem ani nechodila, já jsem vždycky, když jsem oni zavšel, tak jsem se nechala. Vole, jak je, vy se mě vždycky drbali. Tak je úplně to, ty vole. Ale já taky, vole, já nemůžu. Šáhni, vole, já fakt nemůžu, ty vole. Ty vole. Jednou, tak já jo. Ne. Tak jenom málo, ona. Takže. Jo, jenom málo. Takhle tady, a tady, pak tady. Daj mi to. Dej to sem. Vždyť jsem ti dala jenom dvě. To bylo jako za co? Za všechno. Ne, já to budu zrýt. Ještě jedno poprskrem, ne? Tak ještě jedno, jak to vydržíš. Počkej. Jo, poprskrem na sebe. Ty to počítejš, jo? Nebo nehrejš, jo? Jo, počkej. Já to nahrávám. Moment. To se prstýky. Dáme přístroje. A my to se co nejde. Tak, já to jen málo. No to můžeš přidat, to je ještě horší. A ty mi tady v předuši mě tam píská. Takový sasky! Pošli mu to pak. Ty vole. Ty vole. Pak netrefím. Jdeš tam do váhu. Mám si tam zlatu to nejde. Tačí, tačí. Ty vole. Ty krávo. Já jsem si dávala přes ucho, nebo co? Ne, ona mi dávala přes ucho. Ty jsi mi zase dávala někde před radu a před nohle. Ty jo. Mě jste fakt jako šikovný. Kdybyste mi to aspoň dávali obě stejně, nebo jedna nahoru, druhá nahoru zase. No, ty jo, ale jak to můžeš vydržet? To mi pak pošleš taky, ty. Jo, to taky jako. Takže jsem Borec. Oh my god. Takže. Co ty děláš? To králí? No, dáme ještě jednu válku pak, ne? Možná. Já vystřídám se. A vy mu to vyšlápla. Petra, vystřídáš se. To jo. Já budu taky. Ty vole, mi opět tváře. No tak to taky se. Ty krása. Už nebej, vidíte, to je rozdíl? No, asi ne, co? No, to je rozdíl jako kráva, šáhni a šáhni na něj. Nejhle musíš, takhle to páhni. Vy šáhneš na mě a šáhni na něj. Jo, no, tady se zase. Tak si šáhni na mě, viď. To je teplej. Šáhni si na mě. Jde na čerosi ten. Ona ti dávala... Tadyhle, pojď sem. Ne, ne, ne. Tady já. Ty jsi mi dávala takhle nějak úplně. Já si dávala takhle jenom prsty, víš. Já jsem moc začal. Ty nahrává? Aha. Že? To si děláš prděl. To si děláš prděl. Nějaký dlouhý jde. Už to se úplně radši. Pojďte, já si to rozdrbám. Pojďte na to. No, to je moje výtvor. To hnusný stejně. Pojďte, jo. Na to ne. Tak já to jim patnáckem. Ale jako, ještě mi tam... Zítra, hele, zítra. Už jo. Zítra budou rozdělový. Oh. Už děláš se ty vole na hlavu. Můžu tě zítra udělat růžový. Tak, to klidně barevně. Už je udělí mi růžová a černou. Černá, bílá, růžová, černá, bílá, růžová, černá, bílá, růžová, černá. Tam si to bude, když to bude růžový celý. Tady bude modrý, já už to vidím, já už to vidím. Modrý stíny. Řasenka, pudříče. Pudr. Ukaž se.
Jdeme. Jo, už to vyslychá. Leskná ty. A teď ty nechci. Vole. A ty to pustno se. A jo, prosím tě, já na to stejně přijdu. No, tak počkej. Tak bude nám to. Počkej. Tady se ještě sajská, ne? Jo. To už to bude starý, ne? Moment.